Jedna svérázná rodina. Moje žena rodí. Máte pro něj jméno? Guido. Podivné časy. Sebelepší analýza je ti prdplatná, když jsi jedinej, kdo nemá ve okně vlaječky. A smích přes slzy. To jenom dočasně. No dočasně tady máme rusáky. Lenin žije! Lenin budeš! Libuše Šafránková. Aleši, ty jsi stoupil do strany. A Ondřej Vetchý. To ne, ale zadarmo to nebylo, to víš. V hořké komedii. Teda něco takového se opravdu může stát jenom u nás. Báječná léta pod psa. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.